André, červená od růda révy vinné, kterou v roce 1960 vyšlechtil Jaroslav Horák ve šlechtitelské stanici ve Velkých Pavlovicích z odrůd Frankovka a Svatovařinecké. A dodnes ji vinaři a vinohradníci pěstují právě ve Velkopavlovické a Slovácké podoblasti, v okolí Brna, Mutěnic, na Bzenecku a na Podluží. A právě ve šlechtitelské stanici v Pavlovicích startovala o posledním červnovém víkendu expedice krajem André, kterou každý rok zdolávají cyklisté z celé republiky a ochutnávají přitom nejen již zmíněné André, ale i další odrůdy, které se v Modrých horách a na Hustopecku urodily. Ve Velkých Pavlovicích je letos poprvé startovací místo akce putování po kraji André. Už sám název říká, že jsme v kraji červených vín a v podstatě jsme v místech, kde se odrůda André šlechtila. Takže pro nás to má jako pro Pavlovčáky hodně velký význam. Jsme rádi, že letošní rok je startovací místo i u nás, že ti turisti, kteří jsou ubytováni tady v okolí, v Pavlovicích, v Bořiticích, v Němčičkách, nemusí do Hustopeč. Byť v Hustopečích, v autokempu, to bývávalo to zahájení vždycky moc pěkné. Náročná trasa vede z Velkých Pavlovic nebo Hustopečí a účastníci na ní zdolejí více než 40 kilometrů plných kopcovitého terénu. Letos je to teda 16. ročník, jede se necelých 41 kilometrů. Vlastně je to stezka, která spojuje obce Hustopeče, pak se jede do Staroviček, Velké Pavlovice, Bořetice, Vrbice a potom z těch novějších obcí, které se k nám připojily časem, je Kobylí, Horní Bojanovice, Kurdějov a pak se zase sjíždí do Hustopečí. Jak je ta trasa náročná? Je náročná. Mnohé cyklisty to i překvapí, protože jezdívají na Jižní Moravu za rovinami, ale my je vždycky upozorňujeme, že roviny jsou na Ledněcko-Valtickém areálu Břeclav, Lednice, Valtice, ale tady už je to hodně kopcovitý a vlastně koresponduje to s tím, že se tady daří červeným odrůdám révy vinné, což je André, které bylo teda v Pavlovicích vyšlechtěno. Přímo ve šlechtitelské stanici se mohli cyklisté posilnit vínem, dostali mapku celé oblasti, razítkovací kartičku a mohli šlápnout do pedálů. Po cestě v Pavlovicích nemohli minout rozhlednu Slunečná nebo Bystro v Trávě, Levandulovou farmu ve Starovičkách nebo Kobylské muzeum u Tetiček, kde mohli kromě vína ochutnat také některou z tradičních moravských specialit. Co pěkného můžou po cestě vidět? Tak každopádně vinohrady, což je teda exotika pro hlavně naše spoluobčany z Čech a podobně a z horských oblastí, kteří hodně se zúčastňují této akce. No a potom se můžou zastavit v jednotlivých obcích na různých razítkovacích místech. Tam sbírají razítka, letos je to tak, že je 9 těch razítkovacích míst a aby dostali pamětní list na formance v Hustopečích, tak jich musí mít nejméně 7. A na každém tom místě většinou bývá buď nějaký program, nebo tam bývá občerstvení. Asi úplně, co bych jako nejradši zdůraznila, přestože to není z Pavlovice, měla bych teda nabízet určitě hlavně Pavlovice, tak je muzeum u Tetiče v Kobylí. To je prostě nejlepší. Tam dělají beleše, šumajstr a všichni se tam nejvíc těší. Ale teda samozřejmě tady v Pavlovicích rozhledna Slunečná. Teďka mají od letošní sezóny noví majitelé, kteří nám přislíbili, že tam nachystají taky krásné občerstvení, grilování, nějaké zákusky, zmrzliny, samozřejmě víno. To je všude. Ve Velkých Pavlovicích začínala trasa expedice krajem André letos poprvé. Za to na druhém registračním místě v autokempu Formanka v Hustopečích startuje trasa už řadu let. Kolik už vám dneska přišlo lidí se registrovat? Tady u nás v Hustopečích máme představu, že už máme víc než 100 registrovaných a je 9:45. Druhé razítkovací místo je ale ve Velkých Pavlovicích a tu informaci, kolik jim tam odstartovalo, ještě nemáme, takže celkový součet budeme mít určitě až odpoledne. A čekáte, že účast bude velká? My už víme, že ta účast bývá docela jako pravidelně kolem 300 těch platících účastníků. Ale možná víte, poslední dva ročníky byly takové jako ozvláštněné. V roce 2020 se ten ročník vůbec nekonal, protože byl covid a neměli jsme jako organizátoři možná tu odvahu tolik lidí zvát na jedno místo a prostě, aby to nebylo jako nebezpečné pro ně. Takže to se nekonalo a v roce 2021 těsně před konáním naší akce bylo tornádo v místech, které jsou poměrně blízko naší trasy a tehdy se sice ta akce konala, ale rozhodli jsme se vlastně veškerý výtěžek věnovat potom obcím postiženým tornádem, takže i to byl takový zvláštní ročník. Takže po dvou letech konečně zase doufáme, že ta akce proběhne tak, jak jsme nějak jako byli zvyklí a za pravidelného nějakého očekávatelného počtu.
Většina účastníků se na trasu každoročně vrací, proto už vědí, které úseky jsou sjízdné bez větších problémů. Za to jiné zajistí dokonalý adrenalinový zážitek, zvlášť po noční bouřce, která akci předcházela. I tak se ale na obou místech, ve Velkých Pavlovicích i Hustopečích, registrovalo celkem 310 platících a dalších asi 40 dětí platit nemuselo.